vodní nádrž Švihov, nebo také Želivka, podle jména řeky, na které se nachází. Největší vodárenská nádrž v České republice, ale také ve střední Evropě. Zdroj pitné vody pro miliony lidí, včetně hlavního města Prahy. Evropsky významná lokalita, domov vzácných druhů živočichů i rostlin. Želivku na svém 76,5 kilometru protíná dálnice D1. Hlavní dopravní tepna a zároveň nejvytíženější dopravní komunikace České republiky, která v uplynulých letech prošla rozsáhlou modernizací. V roce 2023 prošlo rozsáhlou rekonstrukcí také spodní patro unikátního dvojmostu, který překlenuje jedno z ramen vodní nádrže Švihov. Rekonstrukce mostu byla zcela unikátní. Kladla v mnoha ohledech zvýšené nároky na zhotovitele. Most je zařazen na seznam nemovitých kulturních památek České republiky a bylo tedy nezbytné respektovat požadavky orgánů památkové péče. Zároveň je ale nutné si uvědomit, že most se svým extrémním dopravním zatížením protíná významný vodní zdroj. Povodí Vltavy proto požadovalo zvýšit nevyhovující kapacitu stávajícího odlučovače lehkých kapalin a posílit kapacitu systému odvodění úseku D1. Srážkové vody v případě přívalových dešťů neřízeně otékaly do vodní nádrže. Docházelo k devastaci terénu, včetně provozně a havarijně důležitého sjezdu do vodárenské nádrže. V případě souběhu srážkové události a havárie s únikem závadných látek šlo pak i o značné ekologické riziko pro tuto vodárenskou nádrž prvořadého významu. Při specifikaci technického řešení jsme museli zohlednit několik důležitých faktorů. Nacházíme se v blízkosti chráněného vodního zdroje a část dálnice, která je odvodněná, je to dálnice D1, patří k nejfrekventovanějším dálnicím v České republice. Denně ji projedou 100 000 aut. V okolí mostu a vlastně toho odvodněného úseku se nachází borovicové lesy, kde dochází k celkem velké expozici jehličí. To byl požadavek jednak povodí, abychom eliminovali toto organické znečištění, ale zároveň i při specifikaci našich systémů, našeho řešení jsme museli zohlednit fakt, aby nedocházelo k ucpávání, případně k snížení efektivity těchto zařízení. Celkově most je unikátní, jedná se o dvojitou konstrukci a výrobky, nebo respektive celé řešení je instalovanou ve středové části. Je tady celkem limit, co se týče výšky konstrukce, to znamená, že museli jsme zohlednit i techniku, která dané řešení instaluje a tím pádem i řekněme finální výrobky, kde jsme vlastně využili výhod kompozitního materiálu vystužený skelnými vlákny, který nabízí při velkých objemech celkem nízkou hmotnost. Celkové řešení vypadá tak, že jsme vyspecifikovali přečištění a dočištění. To přečištění je v rámci, řekněme, vysokokapacitních pokročilých sedimentačních zařízení. Jedná se o typy výrobků, které dokážou při vysoké efektivitě uchovat značnou část sedimentů, ale zároveň jsou schopny držet i, řekněme, plovoucí polutanty. V případě nehody na dálnici nebo na daném odvodněném úseku jsme schopni velkou část tohoto objemu zachytit. A dočištění je řešené olejovými odlučovači, v našem případě patentovaným systémem Oleosmart, který disponuje bezfiltrovou technologií, v tom případě i nízkou afinitou k tomu, aby se celý systém zablokoval, a to samozřejmě nabízí nebo to umožňuje, řekněme, správci servisní sítě celkem nízkou frekvenci údržby. Podobné instalace nám připomínají, jak důležité jsou technologické inovace pro zachování kvalitních vodních zdrojů. Nejen pro zachování biologické rozmanitosti, ale také pro zachování pitné vody pro budoucí generace.